Viděli jste, že elektromobily mají nižší dopad na klima? No, to se mi moc nezdá. Když chceme zjistit, jak moc nějaké auto zatěžuje klima, musíme se podívat na celý jeho život, od výroby až po poslední ujetý kilometr. Ano, elektroauto je ze začátku více špinavé, jeho výroba totiž vyžaduje víc energie než u klasického auta. Jenže pak se do výpočtu přidá palivo. Jen výroba benzínu nebo nafty má zhruba stejnou zátěž jako výroba elektřiny, když to přepočtu na ujetý kilometr. Hlavní rozdíl ale přichází při samotné jízdě. Spalovací motor dál pálí fosilní paliva, produkuje emise a navíc využije jen asi 30% energie k pohybu vpřed. Elektroauto má sice výfuk v elektrárně, ale využívá energii mnohem efektivněji. Až 90% z ní přemění na pohyb. A díky tomu, že čím dál víc energie pochází z bezemisních zdrojů, je jeho provoz daleko šetrnější k planetě. Když se to všechno sečte, elektroauta v Evropě mají asi o 69% nižší dopad na klima. A s rozvojem čistších a účinnějších technologií ten rozdíl poroste. No ale co těžba surovin pro baterie, to je přece katastrofa. Máš pravdu, například kobalt z Konga nebo nikl z Indonésie se těží v neetických podmínkách. A těžba lithia zase může poškozovat přírodu. Ale technologie se zlepšují. Dnes už můžeme recyklovat až 95% kovů v baterií. A i když slouží v autě, mohou se dál využívat třeba u solárních panelů jako úložiště energie. Místo toho, abychom elektroauta zatracovali, pojďme řešit to, jak dělat baterie udržitelnější a etičtější. Nejen pro auta, ale i pro mobily, počítače nebo běžné věci, co denně používáme. Dej follow pro více udržitelného obsahu.